je středa odpoledne. V Horní Lomné se občané jako každý jiný den věnují pití a netuší, že možná v tuto chvíli právě přicházejí o svůj majetek. Přestává být prdel! Co jako? Dneska v noci mi zase někdo komplet vykradl septik. To je další. Ten co, nalij mi jedno. Vy si jako nic neděláte, Václave. To už je za poslední 14 dní pátá žumpa. Starosto, dal jsem na to dva svý nejlepší lidi. Rozumíš, to dělá na to mi Martiňák. Martiňák, u toho jsem byl včera kučit si vrta. Chlapi, tomu ho prej vycucli taky. A starýmu Brázdovi vykradli žumpu tento měsíc už podru. Ale to, že vykrádají banky, to jako beru, jo. Ale že kradou hovna z žumpy, to jako nepochopím. Dneska už se krade všechno, i hovna. No ale to přece nedává vůbec žádný smysl. To je blbost. Čemu by to měli? Ale to je jedno. Ale jde o to, že jednou je to naše to, ne? Co? To duševní vlastnictví, ne? No, duševní. Co když to třeba dělá nějaký palivo? Nebo to třeba přidávají do barev? Jako myslíš, že to mají na kšeft, jo? Jako že s tím natírají nějaký stěny. Ale já jsem volal na kraj. Prej nám na to někoho pošlu. Co je? To jsem zvědavý, koho tady pošlou na vyšetřování ve loupeže sraček. Ne, to bude asi někdo z hospodářské kriminálky. Jo. Ty chodí v utajení. No jistě. Nazdár. Šabrudo. Dej mi prosím tě jednoho rychlýho. Jasně. Co dneska hrajete? Mladí v hajzlu od C.D. Payna. Tak vidíš, ne? Tyve, že by tady byli tak rychle, jo? No, každopádně, Václave, než se to vyšetří, rozumíš? Ty na to musíš nasadit všechny svoje lidi. No dobře, ale co když potom... Ale žádný co když, žádný třeba prostě. Vy prostě ty žumpy budete hlídat ve dne v noci. Jasně. Ale já nechci, aby tady vypukla nějaká panika, rozumíš? Tady už se nesmí ztratit ani hovno. Hop, slavíme! Za poslední měsíc ani jeden vykradený septik, vole! Ahoj, jedno! Co je s tebou, chlape? Tak starosto, co ta spořitelna, co ta vykradená pošta? A sami všechno uhlídat nemůžeme, nejsme žádná FBI, vole! Tak! Šup tam s tím, chápi!